Hej, dobře, Kajro, je tam ten syčák, viď? Ty jsi pašák, ano, je tam, viď? Ty jsi pašák, ano. Ty jsi pašák. Hej, dobře. Ty jsi pašák. Ty jsi pašák, Kajruško. Pašák si, je tam ten syčák, viď? Ty jsi pašák. Ty jsi pašák, hodná. To je dobře, je tam ten syčák, viď? Jsi pašák, je tam ten syčák, viď? To je dobře. To je dobře. Šikovná jsi. Pašák si, ano. Šikovná si, ano, šikovná. Šikovná si. Šikovná si, ano. Šikovná si, je tam ten syčák? A je dobře. Šikovná. Ty jsi pašák, ano, je tam ten syčák, viď? Je tam ten syčák, ano. Hej, dobře, ty jsi pašák. Šikulka si moje, dobře. Pašák si. Pašák, je tam ten syčák, viď? To je dobře. Šikovná si, to je dobře. To je dobře, pašák si. Šikovná. Pašák je Kajra, pašák. Dobře, jsi šikovná. Pašák.